Ahoj, vítejte u posledního vydání pořadu Express pro rok 2019. A dovolte mi, jakožto hlavnímu protagonistovi tohoto pořadu, respektive tomu, který ho celý řídí, aby jsem se tady zdržel u pár statistik. Takže Express je naprosto výborný pořad. Kromě toho taky máme strašně moc odběratelů na Instagramu. To je naprosto bombastický a minimálně 4 nebo 2 jsou také naši členi. Jsme vydali strašně moc dílů. Tak a po shrnutí těchto všech argumentů bych rád řekl, že Express je tedy naprosto nejlepší pořad, který můžete na českém YouTube vidět. Jdeme na to. V noci na neděli 15. prosince nadchází takzvaný železniční nový rok, tedy spuštění nových jízdních řádů. A letos to bude opravdu bohaté. Na některých rychlíkových i osobních linkách totiž vyjíždí noví dopravci. Celkem jde přibližně o 5% spojů v Česku. Konkrétně v Praze a Středočeském kraji se nás dotknou rychlíkové linky Arrivy na trasách do Mladé Boleslavy, do Příbramy a Českých Budějovic, do Rakovníka a trasa z Kolína do Nového Boru. Mladoboleslavské rychlíky také opět pojedou z hlavního nádraží. Osobní vlaky nadále zůstávají na Masaryčce. Na Lounsku pak nově potkáme na osobních vlacích díl Underbahn. Linky jezdí ve stejných trasách jako doposud. A nakonec se párkrát týdně svezeme ještě s pěšným vlakem Leo Expressu do Letohradu. Na všech vlacích bude jízdné pit a na rychlících a spěšňácích také tarify dopravců. Například Arriva na některých stanicích otevře pokladny a na jiných postaví i jízdenkové automaty. Dále pokročila výluka ve stanici Vršovice. Hotové je 4. nástupiště. Bude využíváno osobními vlaky S8 a S88 z Vraného nad Vltavou a díky tomu pojedou opět všechny spoje až na hlavní nádraží. Jediný háček je, že nové 4. nástupiště není napojené podchodem na zbylá nástupiště a výpravní budovu. Tento podchod a zbytek nádraží se bude dodělávat až příští rok. Při přestupu ve Vršovicích tedy počítejme s velkými komplikacemi, nebo se mu raději vyhneme. Společnost Stenbus začala v Praze provozovat nové autobusy SOR NS12. V provozu jsou již 2 a další 4 mají ještě dorazit. Stenbus chtěl původně pořídit autobusy značky MAN, ovšem po otestování prototypu NS12 začala společnost uvažovat o těchto vozech. Další výhoda SORu je krátká čekací doba na dodání a skutečnost, že NS12 je nový model. Stenbus by prý do modelu MB12 jinak nikdy nešel. Interiér plně odpovídá standardům PIT. S autobusem NS12 se můžete nově setkat i u dopravce ČSAD Střední Čechy, který si od SORu pronajal předváděcí kus. Ten bude pronajat do doby dodání nových autobusů od Iveka, kterých bude celkem 30. I tyto autobusy budou vybaveny podle standardů kvality PIT. Dopravní podnik začal instalovat na tramvaje 15T kola s novými pryžovými segmenty. Ty vykazovaly v dlouhodobých testech nejlepší hodnoty a jsou schváleny drážním úřadem. Kvůli špatným pryžovým segmentům vykolejilo v Praze už několik tramvají typu 15T. Výměna potrvá řadu týdnů ve vozovnách Motol, Pankrác a opravnách tramvají v Hostivaři. Kvůli tomu také došlo k rošádě typu 15T a T3R PLF mezi Pankrácí a Strašnicemi, protože dočasně nebyly tramvaje 15T nasazovány na trať do Modřan. Během několika dnů se ale většina tramvají vrátila do své domovské vozovny. Stačí smartphone a plastovou lítačku můžete vyhodit. Od pondělí 2. prosince 2019 je možné si stáhnout aplikaci PIT lítačka a přenést si kupon na ní. V případě, že by vám u smartphonu došla šťáva, bude revizor vybaven powerbankou, ale kabel si musíte nosit sami. Lítačka začala fungovat od roku 2016, kdy nahradila problémovou OpenCard. Aplikaci PIT lítačka si stáhlo přes 630 tisíc lidí, ale aktivně ji využívá 139 tisíc cestujících. Dopravní podnik začal s modernizací stanice metra C Opatov. Mimo výměn osvětlení, vzduchotechniky, izolace, přibude ve stanice i kaskáda výtahu. První bude postaven v rámci pevného schodiště, podobně jako na Chodově nebo Rostylech, a druhý bude zajišťovat přepravu z vestibulu do autobusových zastávek. Práce potrvají do konce července 2020 a až na 2 víkendové výluky bude stanice v provozu. Poté se Opatov stane již 47. stanicí pražského metra, která je bezbariérová. Takže už zbývá jen 16 stanic a pak budeme spokojeni. Po 2 letech se na opravovaném Negrelliho viaduktu objevil vlak. Zatím se jedná jen o pracovní vlak, který sloužil pokládce kolejí a sypání štěrku. Kolem autobusového nádraží Florence dále probíhají práce na obloucích viaduktu, které byly v nejhorším stavu.
Rekonstrukce má být hotová nejpozději v červnu příštího roku, tedy po 3 letech od začátku. Praha v návaznosti na Středočeský kraj schválila smlouvu na provoz příměstských vlaků Českých drah. Kromě vylepšování vozového parku je ovšem ve smlouvě možnost až čtvrtinu výkonů během příštích 10 let vysoutěžit. První linkou, kam by se brzy mohl podívat nový dopravce, je S9 do Benešova. Správa železniční dopravní cesty dokončila soutěž na zhotovitele modernizace trati z Vysočan do Čelákovic a během několika měsíců se začne stavět. V prvním roce půjde spíše o méně výrazné přípravné práce, ale je realistické, že se na nové nádrží Vysočany nebo zastávku Rejská zahrada svezeme už v roce 2023. A touto zprávou letošní Express dojel na svou poslední stanici. My jsme rádi, že nás stále sledujete a doufáme, že nám zachováte přízeň i v následujícím roce 2020. To je prozatím vše, mezi tím mi můžete do komentářů napsat, kde si myslíte, že je tohleto focený a v roce 2020. Ahoj!